Samozřejmě jsme chtěli vyhrát, ale podle průběhu zápasu nakonec si myslím, že asi ta remíza pro nás určitě dobrá. I když v závěru jsme teda měli dva breaky, které jsme vyřešili absolutně proti fotbalové logice, ale a jediný, kdo zaslouží velkou pochvalu, si myslím, tak je náš brankář, který tam zneškodnil několik soupeřových šancí. Takže po šesti porážkách v řadě, který jsme utrpěli, bod, který se teda jak z mé strany hodnotí hůř, protože za výkon, za šance jsme si zasloužili vyhrát. První gol v první minutě po odraženém našem rohu, krásná střela k tyči, kam golman nedosáhl, 1-0. A myslím si, že přední kopaně první půli nevystřela na bránu a dala dva góly, protože jednou po rohu dlouhý házený out, my jsme to odkopávali, trefili jsme jejich hráče, odrazilo se to do brány, takže to bylo 1-1. A druhý gól, který oni dali šťastně, když odkopávali z půlky, obranej odkop prostě a našeho golmana to nějak přeskočilo, jestli tam do něj strčili, prostě vzal gol na sebe. Soupeř dal dva náhodný góly, vlastně remízový zápas, protože my jsme měli, já nevím, 5-6 minimálně taky tutovek, soupeř měli dvě tutovky jenom z těch breaků ke konci, to je asi takhle. Jinak my jsme hráli prostě fotbal, jo, a my, ale zápasy se hrajou na góly a skončilo to 2-2, takže pro nás klamání doma. Ale jinak aspoň ten bod, že jsme to prolomili teď tu smůlu naší. A tak my jsme sem přijeli dneska vyhrát, věděli jsme o tom, že Háje mají takovou neúspěšnou sérii, my jsme se naopak trošku chytli, že jsme v posledních 5 zápasech prohráli jenom jednou. A začali jsme špatně, v první minutě zbytečný roh, špatně odhlavičkovaný míč, nepohlídaný hráč na 16, prohrávali jsme. A myslím, že jsme hráli jeden z našich nejhorších zápasů na podzim. A měli jsme štěstí, že jsme dali dva velice šťastný góly. A potom do druhého poločasu samozřejmě s tímhletím vedením v zádech jsme věřili, že už to udržíme, ale bohužel jsme se opět nechali zatlačit spíš do defenzívy. O ten gól jsme si koledovali, přišel, domácí měli několik dalších šancí ten zápas překlopit na svoji stranu, ale samozřejmě převažuje u nás klamání, protože my jsme mohli potom z breaku, kdy jsme šli dvakrát sami na branku, rozhodnout a zvolili jsme špatné řešení. Kdy brankář byl vytažený, mohli jsme obejít, mohli jsme přehodit a prostě trefili jsme ho dvakrát velice slabou střelou. Takže v kabině převažuje zklamání, byť je to pod zvenku a každý bod se na konci sezóny počítá. Tak 6 porážek v řadě, je to pravda, že to bylo dlouhý období bez bodu. My jsme se snažili vždycky do každého zápasu jít, prostě aby jsme vyhráli. Akorát nás vždycky srážely takový horší góly, kdy prostě z centru, dneska to bylo podobné, prostě dostaneme, my vlastně jsme si dali dneska dva góly sami, jeden vlastně odražený balón, kdy dvakrát odkopáváme v malém vápně a pak se to zase trefíme, ono se dostaneme 1-1-1 a potom to samý ve druhý, vlastně v první půli ještě, kdy tam byl dlouhý balón, vlastně nákup k nám do vápna a bohužel to tam propadlo. My prostě se potom vždycky hrozně nadřem na ten gól, když takhle dostaneme takovýhle dva takový horší góly. Hold nás takhle to trochu sráželo v těch posledních zápasech. Já jsem rád, aspoň, že dneska jsme to aspoň zlomili. Sice jsme chtěli 3 body, myslím si, že jsme na to i herně měli, drželi jsme balón. A naštěstí jsme aspoň vyrovnali, ale myslím si, že pro nás v naší situaci málo.